Radim, jak co říkáš na takový zápas? Tak bylo to perfektní, no. Byl to boj velký, atmosféra byla perfektní a užili jsme si to, myslím, že určitě. Čekal jsi, že takový ten zápas měl takový tempo, takový nasazení? Čekal jsem, no. Trenéři nás připravovali, že oni hodně bruslej napadají, takže jsme se toho, no. Připravili jsme se na to a dopadlo to dobře pro nás. Asi ten zápas byl díky tomu, že jste vyhráli, tak asi konečně byla trošku pozitivní nálada, tak asi, že v kabině teďka trošku vás to jako nakoplo, že? Jo. Určitě, jako není to sice mistrák, ale určitě každá výhra, i když to je přátelák, nás nakopne a musíme jít dál a teď tam bude, daří určitě. Popsal ten gól, jak jsi mu docílil? Tak vlastně dostal, jak mi postavil do toho, do úniku a jsem pak backendem, takže jsem to měl, když jsem jel, jak jsem tam přemýšlel a povedlo se mi to. No.